S takovými věcí, které asi zajímají vás i veřejnost, věc číslo jedna, to je hlavní města Prahy schválila provedení mimořádné kontroly vybraných úseků hospodaření, zejména zadávání zakázek v roce 2008-2012 na správě služeb, čímž reagujeme také na provedenou kontrolu úřadu pro odhalování organizovaného zločinu, které si vybrali za listy příslušníci některé materiály na správě služeb 18 týden či 17 týden, takže my jsme takto dostali tomu za dost a posíláme tam kontrolu našeho kontrolního odboru, který je přesně svou náplní předurčen k tomu, aby tady tyto kontroly prováděl. Termínem takovéto kontroly je, si dobře vzpomínám, konec měsíce, takže věřím tomu, že relativně blízké době měsíce, či jednotek měsíců, i naše interní materiály, které jsou na správě služeb, se v případě veřejných zakázek konala nějaká nepravost či nekonala.